Ahoj, je Vatery tam a tady je Vatery, teďka mého prvního videa, už ho dělám po pátý, tady se mnou Naxon a Kata nehraje, jako tady to bude chvilku, tady to bude jen chvilku díl, jo? A jo, přesně tak. Buď to tam. A co? Tu písničku? No to až poslední závěr. No, ok. Mě už někdo napsal komentář. Přikula? Byla no. Super, ahuje. Určitě. Co jsem vám tak řekl? Je to točit po pátý a... Myslíš, že si to přeji vidět? Vidět? Já jo. Já když koukám na video, tak kámo, já to vidět prostě hned. V první minutě. Je to dobrý, že ty jsi mě představil předtím úplně u konce a teď mě představil úplně čas. Můj kanál, a dneska vám ještě točit můj kanál. Jo, to je YouTube kanál, jo. Prosím. Tak, tady to bude konec videa, tak ahoj. No, to bylo pěkně rychlý video. Dobře, tak to ti ukončí, ale tak já nevím, co dělá. No, on to točí po pátý a po pátý má tady ty věci. To je taková smůla. No jo. Viděli. Máš úplně takovou Já normálně. Hele, to ukončí a ti můžu dát to kde. Ale počkej, jako. A zvlášť říkám všem pés, já myslím, že nejkobu. Takže ještě udělám tady nejchod. To pak tak co, ne? Jsi nemocný? Já ne, co? Co pak jinak jsi nemocný? Ne. Ale já zapomněl jsem záchody. Jste na výletě, jo. Hej, zapomeň říct, že pojeme na to várnou na Moravu. Nezapomeň říct, že jsi zapomněl. Jo, pojď na Moravu, Platě, a nezapomeň ta s barákem troubit, jo. Ty jsi vlastně jsem zapomněl. No jo, já vím. It's not number. Můžeš být prosím tě ticho. Aspoň 5 minut. Aha, můžeš být aspoň ticho 5 minut. Můžeš 5 minut, to budeš dát 3 hodiny. No tady je plné zombíků jsem našel, jo. Ještě je divný, že jsem našel na ploufě. Tak já vykrátím pec. A já... Takže, teď tady pustíme chvilku písničku, ať je nějaká sranda, může. Tuto ne! Jirku. Omlouvám se, jiná písnička to byla. Oj, já tu je tak. Víte, zákonně pověď. Jo, dáme zde můj zvuk. Hoďte to. Jej! Čisto! No taky to stačí. Čekáme, baby! No tak to si bereme. Můžeš to mít začít. Aha, takže ne. Ale to bude náčan. Hej, baby! Dáme někdo to končí ta písnička, kámo. Tak. Jo. Ne, ale nebudu tady pak budem. To je nějak Jirky, jo? To bude najít Jirka, která tancuje. A uvidíte ty písničky. A nevím, jak se jmenuje. Takže se mě neptejte. Mě tež ne. Já už na toho jdu, takový domů. No tak tady to už bude konec videa. Tak ahoj. Počkejte. Čau, party. Tak čau.